na internetu prohlásil, že ho znepokojuje, že mrkám pravým okem, že to svědčí o nějaké neurologické vadě. Diagnóza na dálku. Dovolte mi, abych na vás mrknul a pro jistotu i levým okem. Ano, tak já jsem četl tu prognózu a celou dobu jsem vás sledoval a mohu potvrdit, že nemrkáte tím okem, kromě tohoto momentu.